Čau lidi, já vás vítám u tutoriálu, jak v Minecraftu, jak si nabugovat věci. Že začneme. Rozměry takhle jsou 4, takhle 7. Musíte udělat takhle, takový koryto s vodou. A ne, tady to nedělejte. Tady to nedělejte. Jak takhle všude. Tak. Tu vodu. Tady. Jej. Nevadí. Si tu vodu ještě stopnem. Tak a 2 kostky hlubokou si tady vyhlubte díru. Tak. Děláme tam jakoby půlku portálu. Tak. Zapálíme. Tady třeba oheň. Tak. A teď si tady pustíme tu vodu. Pak budete ještě potřebovat crafting table a čestku, kterou si umístíte klidně třeba tady. Tak. Takhle. Crafting table si umístíte třeba tady. Tak, teď si vymažu a třeba vezmu, nevím, diamantový blok. Vstoupím do toho. Při té jízdě otevřu crafting table, dám to takhle sem. Tak, a vidíte? Jeden dáme truhly. A už jenom takhle bugujem. V multiplayeru to nejde. To mě celkem štve. A jestli se vám tohle video líbilo, tak mi dejte like, případně odběr. A určitě budu dělat další videa, jaký to ještě nevím, nejspíš Skyblock s kámošem multiplayeru, jaký let's play v multiplayeru ještě nevím. Máme stack A1. Tak. No, to je všechno. Vám ještě ukážu, jde to s čímkoliv. Třeba si jako vezmu noteblock. Ne, jeden. Si jeden, tak. Tak a jeden. Nastoupíme. Hodíme crafting table. Tak, co vezmeme. Jeden dáme do částky, a ten druhý už jako. Bugujeme. Tak. To je všechno. Takže čau a dejte mi like, jestli se vám to líbilo, a odběr říkám po druhý. Čau.